Do tiskovou konferenci. Já bych jsem velmi rád, že tu tak hojná účast. Říkám tady pan doktoru Srpkovi, že lidé chodí na Pláhníka a na Srpany. Takže proto to je obrovská. My dneska tady s panem doktorem Srpkem, kterého nemusí představovat, ikona české kunsthistorie, doslova. Představujeme, otevíráme další velký výtvarný projekt Muzea Kampa, Emil Fila a český surrealismus. Je to trošku nezvyklé, že v prostorách našeho muzea otevíráme takovouto výstavu, ale my se snažíme vedle kupky poválečné generace, to znamená věcí a autorů, které zajímaly Miru Vládkovou, náš pokud rozšířit, aby naše muzeum pokrývalo, řekněme, díly výtvarného umění 20. století, včetně právě designu, což je výstava Malá Bahníka. Pro vaši informaci vypadá to, že návštěvnost Malá Bahníka přesáhne 50 tisíc návštěvníků, už teď se blížíme 50 tisíců, takže vedle Gerharda Richtera to bude asi nejnavštěvenější výstava v České republice. A jsem velmi rád, že Marlo Bláhník se opět uvědomili, že je Japůče, o kterou to všude říkáme. Že Japůče, chce o nás psát. Tak. Ale pojďme teda k tomu tématu, kterému tady jsme. Já hned psám slovo panu doktoru Srpovi. Jak víte, doktor Srp, když udělá výstavu, tak to je vždycky velký projekt. A jsme rádi, že nedělá výstavy ty velké jenom v Ostravě a na Moravě, ale také u nás tady v Praze. A toto je jaksi toho důkazem. Prosím, podívejte se potom na nádhernou knihu, kterou vydáváme. Autorem je samozřejmě pan doktor Serb. Je nádherná, ne obsahově zajímavá, fyzická textu pana doktora, ale i nádherně doprovázená fotografiemi. Jsem rád, že my jsme malé privátní muzeum, tak se můžeme podílet na takovýchto projektech, zkrátka dobře. Jsem rád, že v českých poměrech se malému privátnímu muzeu výtvarného umění může dařit. Pane doktore, je to na vás, jste. Vy jste tady hlavní osoba, já jsem pouze moderátor. Děkuji za uvedení, pane doktorovi. Já bych jenom připomněl, že už je to pátý projekt, co my tady společně děláme, že jsme zahájili úzkou prací velkou výstavou Kupka, Klip a Šíle, potom to bylo taky nově nasvětlený Kupkovo dílo, potom jsme dělali Josef Šímu, když se udělal ten nádherný obraz, kvůli tomu potom jsme dělali výstavu Tolajen, tak doufám, měla taky velkou návštěvnost, to myslím. Naše projekty byly největší. Překladové Bahníka, co je. A potom jsme dělali nově objevený René Karla Malicha, to si myslím, že bylo povedený. A my jsme tady tu výstavu trošku vymysleli s panem doktorem společně, protože jsme si říkali, jak nějakým způsobem nasvětlit znova osobnost Emila Fily, nemůžeme dělat retrospektivu a vyšlo nám, že ho rozparcelujeme do několika částí a teď parcelujeme dílo, prosím vás. Ano, dílo zpracujeme a ne, osobu. A musím říct, že volba jako prvního úseku padla jednoznačně na 30. léta, která jsou, myslím, trošku jeho práci podceňovaná a my jsme si řekli, naopak, my tady ten projekt rehabilitujeme v určitém kontextu. To znamená, že my máme výstavu, jak se vždycky říká, v tom formátu 1 a 9, 1 Emil Fila a 9 dalších autorů z českého moderního umění, kteří jsou s jeho dílem konfrontováni, kteří jsou na této výstavě zastoupeni. To znamená, tato výstava je skutečně poprvé udělaným velkým přehledem českého moderního umění 30. let, který se v Praze konal, myslím, že i v České republice. Proč je takto koncipovaná? Je to důležité. Emil Fila se narodil už v roce 1882 a v roce 1832 mu bylo 50 let. Udělal si velkou výstavu k 50. v nové budově Mánesa, ale co je zajímavé, on si najednou uvědomil na přelomu 20. a 30. let, že je trošku svou prací osamocený, že je třeba vtáhnout do děje mnohem mladší generaci a skutečně on, co tady vidíte kolem sebe, vystavil autory, kteří třeba byli o 18-20 let mladší, s nimi se přátelil a jejich impulzy dokonce do své práce přejímal. To bylo důležité, protože já jsem původně chtěl tu výstavu udělat vůbec bez jmenovek. To bych strašně rád, aby tady nebyly ty nápisy, kdo co namaloval. Chtěl jsem to udělat bez těch chronologických údajů a bez
těch vysvětlujících textů, ale přece kolegové říkali, že by to nebylo pro běžné hráče. Další věci to chtějí. Já už jsem to trošku zkoušel na to a jen. Tam jsem to nechal bez textu a to byl jaký ohlasejnosti, bez stížnosti, jak jsem to udělal. Ale popravdě řečeno, pro mě bylo důležité vidět to jako vlnu, jako jednu obsáhlou vlnu. Ta výstava je koncipovaná jako jedna velká obsáhlá vlna, která prochází od roku 31, 32, 33 až do toho závěru rok 39 až 42 tím posledním přesvrtným obrazem Františka Janouška. Proč vlna? Protože najednou si uvědomíme, že ten vývoj českého moderního umění začal u imaginativního lirického kubismu přelomu 20. a 30. let, postupně se přelil do těch expresivních forem, trošku barokních, potom najednou dostal takové napětí vstupem surrealismu českého moderního umění a postupně to gradovalo od těch vlastně dramatických okamžiků po druhé polovině 30. až těm tragickým okamžikům, kdy Emil Tyla vlastně už skoro předtuše, že bude odvlečen do koncentračního tábora, maluje své významné monumentální obrazy v roce 1939 a poté, co byl odvlečen, tak vlastně byl uzavřeno rovněž české vysoké školství a v té tradici jsme uměli pokračovat členové dál a vytvořili školu Mádesa, proto tady máme přitomny dva další autory, a to byl Václav Sichra a František Janoušek. To je strašně zajímavé, že to pokračování té školy až do roku 1932 je zde připomenuto. Emil Tyla, jak jsem říkal, v roce 1932 měl grandiózní výstavu ke svým 50. slavu Mádes. Ta byla obrovská, ale on si uvědomil najednou, že je třeba, aby do jeho práce vstoupil jiný podnět. Začal se stýkat s Vítězslavem Nezvalem, s Bohuslavem Brokem, s psychoanalytikem, který měl ve své sbírce spoustu jeho obrazů. Začal se stýkat s Jindřichem Štyrským a s Tovajem. To znamená s úplně jinou generací autorů, ke kterým byl otevřený. On těm byl natolik otevřený, proč je to Emil Tyla a surrealismus, protože bez něj, bez jeho vlastně organizační pomoci, on nebyl předsedou SVU Mádes, to je strašně zajímavý, on byl členem výboru, ale díky tomu, že byl členem výboru, tak byla taková šedá eminence, který měl pod kontrolou jednak výstavní politiku. To bylo strašně důležité. On určoval, co se bude vystavovat, a publikační platformu, Volný směr, on potom se stal nakonec šéf-redaktor Volných směrů. To bylo velmi zajímavé, to jeho působení právě v 30. letech SVU Mádes, a to nahrálo spolupráci s Jindřichem Štyrským, který psal úžasné recenze, které jsou zveřejněné v této knize v příloze právě na výstavy Emila Tyly. A díky tomu vlastně vznikl kontakt a Karel Taige, který ho vlastně kritizoval během 20. let, jako říkal, že je to pouhý epigon Picassa, tak najednou obrátil a dokonce psal recenze, podívejte se na Emila Tyla, je to úžasný, talentovaný, fantastický malíř, a ty naši surrealisti jako Štyrský a tohle, ti už to nezvládají, ty by si měl na ně měli vzít poučení. Když to bylo v tom roce 34, ten začátek té surrealistické skupiny. To znamená, ten surrealismus bez Emila Tyly a jeho organizační pomoci, to znamená, půjčil jim časopis, půjčil jim výstavní síň na organizování výstav a dal jim všemožnou podporu publikační, by nevznikla ta skupina surrealistů a neměla tak širokou odezvu, jako má. To bylo období doteď vlastně. To bylo období od roku 1934-35 až do roku 1938, protože v tom 39. už je velmi prudký znova. Všichni jdou do elity, ty umělci se stáhnou i Emil Tyla vlastně to ilegality. To nebylo možné už třeba ten poslední obraz Válka v roce 39 z cenzurních důvodů vůbec vystavit. Je zajímavé, že Tyla, když to prochází tou výstavu, měl neobyčejný dramatický vývoj. Já myslím, se zabýval jeho 20. lety, tak jsem si říkal, no to už jsou zátiště jedno jako druhý, sice krásně namalovaný, ale nemá to v sobě takové vnitřní pnutí. A najednou on od toho roku 32 do toho ten pohyb dostal a prudce se jeho vývoj měnil. My tady máme od něj asi tak, to nevím, asi 50 obrazů, možná ještě víc, na výstavě zastoupených,
A takže můžete skutečně vidět, že výstavu od výstavy se teda členskou výstavu, členské výstavy, protože je strašně důležité. Ještě bych připomenul, že Filat byl velký vlastenec, už do toho skáču. Skutečně on tehdy, když byl v exilu, vlastně velmi pomáhal ze založení Československé republiky a velmi rád, když mohl, zahrnoval právě členské výstavy své umanis tento den, jako dneska, před založení Československé republiky. To on během 30. let se snažil dodržet a ta nejslavnější výstava Poezie 1932, ta byla přímo zahájena v Mádesu 28. října. A zpátky k tomu surrealismu a k tomu jeho vlastně vývoj, když vidíte najednou, jak on začíná tady od těch konstruktivních postkubistických obrazů a postupně přechází rok od roku k novému výrazu, jak se neustále mění, tak to takový strmý umělecký vývoj, myslím, nemá žádný autor z jeho generace už vůbec ne, a pro ty mladší autory to byl velký vzor. Pane doktore, já bych možná teď, si dovolíte, přerušil, a mluvím asi na vás teď. Tady vidíte, říkám, ty konec české kus historie. Já bych nechal povídat dál, ale asi možná máte nějaké dotazy a pak, pane doktore, provedete, doufám, naše dámy a pány novináře expozicí. Jo, můžu. Já teda se zapomněl říct, pane doktor, to řekl sám, ta dnešní vernisáž není náhodná, je záměrně předvečer svátku republiky a my jen upozorňujeme i na společenské působení Emila Fily, na jeho vztah proti republice, na jeho potom pobyt bohužel v koncentračním táboře a tak dále. To znamená, připomínáme i jeho společenskou roli, kterou měl jako jedna z významných osobností první Československé republiky. Tak, a teď možná dotazy na pana doktora. Promiňte, že jsem to takhle vstoupil, ale my jsme to vidíte nádherně, já jsem zaposlouchal, aby jsme měli prostor tady případně dotazů na vás. Já bych ještě jenom povídat. Dotazy nejsou povídat. Tady máme, oto budou už že Emil Fila byl taky významný spisovatel teoretických studií o umění. To je třeba neustále zdůrazňovat, že to byl mimořádně vzdělaný malík, který právě během toho vypjatého období těch 30. let zveřejnil mnoho obsáhlých odborných studií o románském umění, skytském umění, o Rembrandtovi, které jsou tak fundované, jako vlastně si myslím, jsou lepší, to lepší studie, než tehdy psali naši historici umění. To bych řekl, že v současnosti myslím, že žádného takového výtvarníka, který by psal obdobné studie s takovým širokým rozhledem, tady nemáme v Čechách. Musím říct, ten jeho široký záběr na celý pole evropského a mimoevropského umění byl jedinečný a ta jeho kniha, která vyšla v roce 1938, tady je hodně rozebíraná v tomto katalogu o drobné renesanční plastice, to je klíčové dílo pro všechny historiky ke studiu. A to jenom ještě na úvod k tomu, je, pro mě bylo výchozí právě ten rámec, ten společenský rámec a potom ty vnitřní významy, které se proměňovaly. Vidíte sami, že od motivu ženy se postupně přecházelo k expresivním mytologickým námětům, to máme v tom prvém patře, až potom těm zápasům zvířat, kterými ta výstava končí. Tak jenom... Tak, nádherný to bylo. Já jsem říct, pane předsedo, pane doktore.